Pripravujem seriály Príliš veľa lásky, vás uvidíme v postave menom Naďa. A čo nám môžete o Naďi prezradiť, čo je pre ňu také príznačné? No, Naďa je umělkyně, je to sochařka, malířka a je taková hodně svobodomyslná a zároveň má určitý tajemství, který není úplně příjemný. Asi byste ji úplně nechtěli mít doma. To tajemstvo se určitě divák dozvě. A čím si vás možno získal ten seriál? Či už aj postavou, ale možno aj hereckými kolegami, alebo prostředím nakrucenie, čo vás tak najviac zaujalo? No, to byla kombinace více věcí. Jednak mně se strašně líbila myšlenka točit na Slovensku se slovenským štábem, režisérem a tak. A jsem hrozně ráda, že jsem si to mohla vyzkoušet, nebo že si to ještě stále zkouším a že to třeba taky se může ještě někdy zopakovat, protože je fajn obměnit ten trh, nebejt pořád jenom doma v Čechách. A zároveň mně se hodně líbí ten scénář, protože je dost, bych řekla, ze života. A je o věcech, o kterých se nemluví, ale všichni o nich tak nějak občas asi přemýšlíme. Ať už, že se nám jako dějou ty věci, anebo že máme třeba strach, aby se nám neděli. A myslím si, že je dobrý o těch tématech prostě mluvit. Že láska je pro všechny a někdy je jí méně a někdy více. Ale si myslím, že o většině životů je to ta téma číslo jeden, právě ta láska. A vy si spomínali, že teda ste rada, že nakrúcate na Slovensku, ale teraz sme v Čechách. To je taký paradox, možná ako sa vám páči toto prostredie, ako sa tu cítite. No, já to tady velmi dobře znám, protože jsem tady minulý rok točila skoro 5 měsíců seriál pro naši českou televizi, takže já jsem tady strávila strašně moc dní a nocí a je to jako vrátit se domů. Takže pro mě to je zvláštní tady být, ale už jsme tady několikátý týden, tak už jsem se asi aklimatizovala zase. Ale myslím si, že je důležitý spíš než to prostředí, protože my vlastně neukazujeme moc to prostředí jako takový venku. My ukazujeme spíš ten dům, v kterém teď jsme. Ale myslím si, že tady v tom prostředí těch vinic na Jižní Moravě je spíš důležitý, s kým tady jste. A já jsem tady letos s moc fajn lidma. A až se vrátím trošku k tomu sochařstvu, my jsme obklopeni krásným umením a vy sama máte aký vztah k tomu umění? No, mně se to moc líbí, ale já jsem od Pána Boha nedostala tento talent. Já jsem se zasekla, řekla bych tak v 5 letech. Takže já vám třeba namaluju sluníčko, nebo umím takového panáčka, co drží balónek, to je dost jednoduchý, ale jako třeba moje neteř, 4 leta, mi chtěla dát za úkol namalovat pejska, tak to už moc nezvládám. No. Ale obdivuju, když někdo něco takového umí, je to moc hezký. A jsem ráda, že tu sochařku tady hraju, protože si aspoň na ty sochy sáhnu a můžu dělat, že to třeba umím, ale ve skutečnosti jsou ty pohyby dost opatrný.